Čau lidi, dneska jsem se rozhodl vám ukázat, jak si vytvořit svůj vlastní metin. Takže, pár programů k tomu. Musíte mít Virtual PC, za prvé. Za druhé potřebujete XAMPP. Za třetí potřebujete Naviget, abyste si mohli na tom serveru třeba dát GMko a tak. Pak potřebujete port mapy, abyste si mohli spustit vůbec ten server a tak, aby vám to fungovalo vůbec. A potřebujete hlavně i klienta, abyste nějak to mohli spustit ten server samozřejmě. A tak poslední, co potřebujete, je někde z internetu stáhnout stránku na Metin 2, co si pak ukážeme, jak to udělat. Takže nejdříve jdeme na počítač a najdeme si to Virtual PC. Tady zapneme. Tady vlastně máme to Virtual PC. Nic k tomu nepotřebujeme. No, takhle. VirtualBox jsem zkoušel, ale nějak to blbne, takže jsem se na to vykašlal a dal jsem Virtual PC a je to opravdu lepší. Takže dáme new, next, next. Máme si jméno, nevím, třeba, nevím, CZ, nevím, třeba Magic CZ, nevím, třeba Metin 2, CZ cat, třeba. Tady máme to other, necháme, adjusting, máme třeba 1500, existing. Teďka si najdeme, jo, a ještě důležitý mít server files. Taky celkem dost důležitý mít. V tom vlastně máte fastplate na spuštění vůbec toho Virtual PC. Máme. Otevřít. Next. Finish. Tak, a tady to máme. Tak, teď můžeme dát start. Necháme to načítat. Chvilku to trvá. Dělej. Máme celý den. Tak. Teď tady máte takovou, co vám otevřelo, Welcome to FreeBSD. Dáme jedničku. Teď chvilku počkáme, než se nám to celý načte. Pokud by vám to hodilo error někde zde, že by se vám to zaseklo, už by vám to nepokračovalo, tak to je díky tomu, že máte server files od Heliho. Tam to má nějaký poškozený a už to pak nefunguje. No, kdybych doporučoval server file do computer rank, je opravdu lepší. Tak, teďka se přihlásíme. I login je root a heslo je to, co je tady v závorce, mcncc.com i s tou tečkou. Enter. Tak a teďka dáme sysinstall, tvrdý i, sys a install. No, enter. Teďka půjdeme do configure, networking, interfaces, ok, no. Tak teď, tak. Sem zadáte svoji IPinu z Hamashi. Nevím se, nezájem. Teďka sem dáte svoji IPinu znovu, ale s koncovkou 100. A konci dáte prostě tečka 100. Tak. Tohoto vymažeme a následně se 0.0.0. OK. Yes. Cancel. Exit install. Dáme etc. Lomítko rc.d. Lomítko native. Restart. A lomítko buď najdete vedle number locku, anebo vedle pravýho shift. OK. A teďka dáme if config. OK. A dáme reboot. Tak, teď to necháme číst. Až se celý rebootne. Chvilku trvá.
není můj první metin, takže už v tom trošku jedu. Zapamatovat si tady ty blbosti celkem jednoduché. Tak dáme znovu jedničku. A se počkáme, než budeme u login. No, dobrý. Počkáme. Hotovo. Máme zase root. Zase přihlašujeme mcncc.com. A pokud tam máte Heliho, tak dáte root a heslo je heli. Heli prostě. Heslo je heli. Zase enter. Dáme zase pamětko etc. Pamětko rc.d. Pamětko native. Restart. If config. A tečka. Zase tečka. Lomítko. Start. Tak. Teď se nám to bude načítat. Chvilku. A určitě u Helio to tak není, musí dát lomítko Heli, pomlčku, systém, s tvrdým i, systém, a to enter a pak se vám to objeví prostě takové možnosti a to je jednička enter a pak se vám to rozjede. Tak, teďka se nám to rozjelo. Že ten network is untraceable, nasrát, nechat to tak. Prostě jako nás to nezajímá. Tak teďka jsem zapomněl si zapnout Hamashi, takže musím teďka zase najít, co tady je. Tady, zapni. Ajaj. No, teď je to. No, konečně. Dobře. Zad. Didn't work. Yes. Dobře. Tak. Teď, když už to máme zaplít, tak teďka bychom mohli jít do portu, port map. No, konečně. Port mapy, to taky dám do popisku. Tak. Teďka tady máte pár kódů. A máte tady 000 a když zapnete, tak sakra, to je dobrý, no prostě. Sem máte 0.0.0. Tak sem dáte 25.86.180.100. To všude skopírujete a dáte to úplně všude. Všechno tady tak. A co? No, teda tak udělám. Bylo to divný, že to jelo, ale nevadí. Pozapínáme. Tak. Note. Dobrý. Dáme port mapy. Takže teďka, kdyby jsme chtěli dát hry a klienta, tak tady máte klienta od Dominika. A máte tady takový soubory a pokud tam máte MT2 a multistarter ne, tak jsme na ulož to můžete multistarter stáhnout. No taky zadám, někde najdu, spustíte multistarter, tak abyste měli nějaký klikáky, spustit. Spouští. Tak. Teďka by se vám to mělo ukázat. Je tady offline. No, já to neřeším. Je to tam teda nejde, tak třeba já nevím, dáme dnes, raz, dva, tři, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, enter. Fakt, vůbec připojím s serverem. Jo, dobrý. To nevadí, to se dá normálně spravit. To mi tak psalo porad. Tak, teď půjdeme do XAMPP. Tak já mám XAMPP, tady. XAMPP. XAMPP control.
Tak zapneme sám. Trvá, než se to čte. Ajaj. Tak, tyhle ty dvě odklikneme. A když máme kříže, tak obě dvě to. Tady misk by se vám měl instalovat, to nechte. A pak to zapneme, start. Takhle to bude. Jdeme. No. A teďka půjdeme na internet. Máte Mozilu, Google, to je jedno. Zapneme. Už se vám to načte. No, dělej. Dělej. OK. No, nečte. Tak, se zahráte svůj iPinu zámaši 84.84.180.185 a měli by se vám otevřít stránka z Domíka. Tak. Hra. Domík. Tak by vám to mělo fungovat. Na svůj iPinu tam napište. A ten registr. A jestli se vám ukáže teď tohle, pokud se připojím se, protože připravená strana na se mi teda odpověděla, bla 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 bla. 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 Tak. Tak musíte nout. Tak, teďka půjdeme do XAMPP. Hot docs. Tady to je. Hot docs tady. Tady. Sem. Pokud jste si už stáhli soubor stránka se stránkou od 2, tak stránka tady. File by heli, to právě že ne. Vážně, vám říkám. File by heli, ne. Tohle, se tady Computer Rank. To je lepší, opravdu. Doporučuju Heliho smazat. Tady máte stránka. Tak všechno vezměte. A toto sem. Cháte? Trál. Přesnou to nahradit. Máno. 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 To necháte, než se to načte. Jak to budete mít, tak to zavřete takhle a teď budeme config, teda, a děláte IP zámaží s koncovkou 100, tak, to dáte 25.86.80.100, root 1, 2, 3, 4, 5, 6, tady prostě všechno už pak necháte. Pokud máte Heliho, tak si napíšete prostě Heli, tak, vložit, jede. Tak. A teď, jak máte server, tak sem dáte pravý tlačítko myši, network settings, bla bla bla. A tady networking, tak to dáte na HMASI network interface, OK. A dáte reboot, pak to necháte rebootnout. Počkáte chvilku, než se vám to rebootne.
No makej, no dobrý. Tak, teďka dáte zase jedničku. Teďka tady se nám to všechno načte. No, dělej. Tak teďka dáte zase root mcnc.com lomitko lomitko rc.d lomitko netiv restart tak if config tak a teďka dáme tečka lomeno start zase nám to nastartne. Dobrý, switchable. Dělej. Dobrý. Tak. To máte. Tak. Teoreticky by se už měl zapnout ta stránka. Snad už konečně by se měla zapnout. Asi zadáme IP zámaši. Tak. Registr. A teď vám to pojede. Tak. Teďka. Raz, 2, 3. Heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pravé jméno. Honza. E-mail. Tohle a kodl jsem postavit na 3, 4, 5, 6, 7. Registr. Tak dáme test. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Tohle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pravé jméno. Tak. GRD. A kam máme lo. No, bylo založený úspěšně, ale se na žluté říši, toho si nechýmejte. Můžete si to normálně nastavit. Tak teď. Půjdeme tam, kde máte klienta. Tady. Klikneme Metin 2. Multistarter. Zapnout. Jsme offline, jako vždycky. Máme tester. 1, 2, 3. Tester 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak. A teďka už vám to funguje. Se nám to přihlásí. Můžu tvořit normálně postavu. Modrá. Samozřejmě vždycky hra na modré. A nemůže. A máme jméno tester 2, 3. Tak. Tvořit. Tak máme svou postavu. Co to zapne. Co to bude nabíhat. Doufám, že chvilku bude trvat, to ne zase jako hodinku. Co by se načetlo? Teď! Ještě jednou. Teď! Dělej. Teď. Dělej. Tak, konečně. Dělej. Konečně. A ano, když jste si všimli, němčina. Skvělý, very good. Polovina metinu je německý a polovina je český. Postava, potřebné BZK, vidíte česky je to tady napsané. Máte svoji postavu, máte tady sakrálek věci plus 9, jo, boty, jo, prostě pergameny, návrat do města, rychle pohybu 30%, jo, statečnosti, one, a vidím, aha, tak teďka vám ukážu, jak si dát GM, takže
Vypneme to. Tak. Teď půjdeme do. Máme Aviket. A asi tam budou mít něco zas. Ale zase to Martin zase měl předtím. Ach jo. Lej. Triál, ano. Tak, teďka tohle vymažem. Máme connection a ví. Connection name Metin 2. Cat. Proč já nebyl jsem to napsal Metin 2, co šiška. To je jedno. Teď dáme své IP-pinu s koncovkou 100. Root 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK. Kdyby nám se nám to mělo připojit. A pokud se vám to nepřipojí, tak to je proti XAMP. Kvůli XAMPu, když se podíváte, tak zde. Že? Byste tam měli mít Misquil a Apache. A Misquil je právě to. Dáme accounty. Tady máte accounty. Teďka dáme common. GAIM list. Tak. Jo. Máme. Přidat. Tady. Přidat a dáme 5. 1, 3, 4, 5, no. A dáme účet byl tester 2, 3. Name dáme GM tester. A mě tak jmenuje teda. Velko, počkejte. Musíme něco zařídit. Zpět. Tak. Teď máme to, jak se jmenuje, 1, 2, 3. Tester 1, 2, 3. A dáte sem svůj IP-nu. Zámaši. Normální, jak je. Dáte z tohohle implementor. Dáte uložit, save. Pak půjdete do player. Tady si najdete player. A tady máte tester 2, 3, tak ho přejmenujeme na GM. GM, tester 1, 2, 3, to necháme, save. Tak, teďka jdete sem a dáte reboot. Zase to rebootnem. Si počkáme. Hej. Jsme celkem dost přes limit, jak vidím. Časováním, ale nevadí. 1. Zase počkáme, než se nám to načte. Tak, až to bude, tak se zase přihlásíme. Root mocno.com rc.d/native restart if config .start. Za chvilku počkáme, než se to načte. Dobrý. Teďka to už máme. Teďka to máme, teď to můžeme zase spustit. Offline. Zase dáme tester 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Přihlásíme. Počkáme, než nás to připojí.
Nej. A konečně. Tak teďka máte, vidíte? GM. Art. Čekáme, až se nám to načte. Tak. Je to. Aha. Tak to je fajné. GM nám nad náma nelítá, ani kdyby vám, tak máte moc dlouhé jméno. Takže se znova, takže si zase chvilku počkejte, než to celé nastavíme, aby jsme vám s tím nedusili. A jenom bude tester bez 1, 2, 3. Jsme zpět a teď jsme to přenastavili a rozhodl jsem se, že tester nejde, protože taková postava už existuje, no tak jsme museli udělat tester 1. No. Tester 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, co počkáme, než se nás to připojí. No, konečně. Tak, tester 1, jak vidíte. Tester 1, no, dáme start. Čekáme, než se nám to načte. No, konečně. Tak teďka už vidíte, že máme nad hlavou GMK, jako jo, první GM, Tak jako jsme level 1, jo, tak si dáme lomeno příkazy level 120, jsme 120, tak, prostě jako jo. Pak si dáme třeba I a kód 279, máme si Sirius, jo, prostě jako borec. Asi. Aby jsme měli, nevím, rank, teďka jsme čistí hodnost 0, tak jako si dáme, to si pamatuju naštěstí. Set GM tester 1 a Ligen a dáme si 20 000. Jo, teď jsme rytířský, nepřátelský, what the fuck. Dokonce nám to uznalo. No ani tak budeme muset dát 9, prostě jako, a jsme rytířský, rád 20 000, rytířský, bum. Pokud si chcete dát skilly na skill P, tak si vyberete, co budete, třeba mentál. Ale počkáte, než to máte OK. A těch 119 jste tohle. A mají začátek. Tak, teďka dáte lomeno setsk mezera 16 59. Tak, teďka máte skill 1P, tak, a jika pojedem takhle 17, takhle, smažem 18, smažem 19, smažem, a to je 20, tak, teďka máme všechny skilly na P, da, tada, prostě jako všechno na pečko. No a teďka dáme koně, je to horse, počka, level, GM, tester 1 a za to 30, jo, stejné máty, už nic tady nemáte, žádné koně, ani na něm nesedíte a tak dále. Až jste to napsali, tak stačí jít k pacholkovi. Až u něho budete takhle, kliknete, teďka dáte, myslím, tohle, 10 000 yangů zaplatíte, nemáme, ano, já nemám yangy,
dáme lomeno set, jméno, tester 1, gold a dáme kolik yangu, takhle, Ači, jo, máme 1 miliardu, kterou přijdem, dáme tohleto, podat 10 milionů yangu, dáme mu to, OK, a hnedka koně jako, tak rád jako potřebujeme počkat, až se otevře. Samozřejmě můžete si koupit, aby se vám převlával hned, tak koupit takhle už se kódem, tak máme jako koně level 30, tady, no, bum, 30. Tak a teďka si dáme BS plus 9, což je kód I 11200 699, tak 1299, takhle, 11299, tak, mám BS, bum, máme sexy, jo, BS, prostě jako má sox, to máme. A teďka už metiny, to je nějaký od 8000, dáme M a metin level 50 je 8010. Jako boom, metin level 50, jo, má být. Boom. Fakt. No jako, prdele. O jo, průraz, jo, takhle, jo. Dáme do nich mrdy. Tak je po nich, si v poho, tak jo. A pokud byste chtěli psat sem, aby se nám to ukázalo všem, dáme lomeno B a mu, to se objeví, mu, tada. Pokud budete bojovat s nějakým bossem a už se obrhrdličkého dát, tak dáte lomeno vík. A budeme mít jeden život, až ní okolo samozřejmě taky. Pokud budete mít málo HPček, tak dáte lomeno R. Prostě jako lomeno R, tam všechno dobije. A pokud se chcete proměnit, tak dáte lomeno poli. Kontra 2291. Poli 2291. A bajte, vy jste třeba červený drak, jako prostě jako úplně systém, daleko, takže jsem drak, no. A bla. A jdeme, počkat, a boom. A pokud se chci vrátit zpátky, dáte poli, tak dáte lomeno poli, bla, takhle, poli 0, krát dělej, 0, dělej. A dobrý, tady zase zpátky, tak se to hráblo totálně, tak jako. A pokud chcete volat jako příšeru, jako třeba toho červeného draka, jak jste teďka viděli, tak dáte lomeno a ten kód, na který jste se proměnili, lomeno M 2291, boom, a je tady. A to mrtké je proti vám. A dobrá. Ok. A takhle. Pokud budete mít málo životů, prostě jako, že se budeš někdo dávat a budete mít málo životů, počkat. Dobrý. Budete mít málo životu, máte lomeno R, jak jsem vám říkal, boom, a máte hnedka milion životu. Teď si dáme to kouzlo, boom, tak pojďme trošku ven. Pak takhle a dáme si skilly, třeba takhle, jedno jak, boom, boom, a dáte lomeno weak. Tak oni budou mít jeden život, jak jsem vám říkal. Boom, tada, ala. Tada.
prčic. Takrát. Prostě jako drák. Plný, no, protože jo, se rychle dobí. No, takhle by mohlo být všechno. Ukázku. Nik. No, to by mohlo být na ukázku všechno. Děkuji, že jste koukali. A zatím čus. Odebám.